Jdeš s Clintonem do jazzového klubu a já tam nebudu. Já, který celý život chodím do Reduty poslouchat jazz. A takhle si pozastesk. A v tu chvíli samozřejmě předpokládal, že řeknu, a já jsem jako zdvořilej člověk měl nesmírné nutkání říct, tak pojď tam taky. A já jsem se přemohl, prosím pěkně, a já jsem vůbec žádný pozvání neřekl. Mlčel jsem. Ale je tam odkaz nejaký na Václava Havla? Bydlí tam akurát Jaromír Jágr. Pýtam sa jednu vec znovu. Je tam odkaz nejaký na Václava Havla? Zeptej sa krále Miloše. Čo sa hovorí medzi ľuďmi? Čo sa hovorí? No? To ja neviem. No podľa mňa je to odkaz Václava Havla. To je večko. A vnímajú to? Zeptej sa architekta. Prosím? Zeptej sa architekta. Ale čo sa hovorí medzi ľuďmi? Je to odkaz Václava Havla alebo nie? Neptal som sa, asi bude. A môžem to dať na internet? Môžeš. It's only words.